Krásný den, ženy, jmenuji se Alžběta Kremsová a vítám vás u somatické meditace, která vás podpoří v uvolnění jakékoliv závislosti, kterou máte ve svém těle. Může to být závislost na cukru, na alkoholu, na jídle, na partnerovi, na nějakém místě, na věcech, na čemkoliv, čeho se chcete zbavit. A já vás teďka poprosím, abyste si našla klidné místo, kde tě nebude nikdo rušit. Abys měla v sobě pocit bezpečí, že můžeš cokoliv. A pak si sedni, polož si nohy na podložku, aby si byla spojená s Matkou Zemí. Opři se do židle nebo do křesla, aby si za sebou cítila oporu. A také si ukotvi svou hlavu. Najdi si tu polohu, která ti nejvíce vyhovuje. A tak si zavři oči a navnímej, jestli to tvému tělu takto vyhovuje. Jestli nepotřebuje ještě se někde zavrtět, posunout. A pokud ano, tak to udělej, aby ti bylo co nejpohodlněji. Tak si zavři oči a začni se soustředit na svůj dech. Nadechuj nosem a vydechuj ústy. Vnímej, jak tvůj dech prostupuje celým tvým tělem, jak vstupuje do každé buňky tvého těla. A pokud si chceš ještě více ten dech zvědomit, polož si ruku na hrudník a druhou na břicho. A vnímej, jak hrudník se zdvihá a břicho také. A jak se potom břicho i hrudník uvolňují. Soustřeď se a vnímej svůj životodárný dech. Teď se zhluboka nadechni. A vydechni. A v tomto tvém nejlepším možném ukotvení se si představ, že seš na odlehlém místě, někde v lese. Je tam klid a mír. A rozhlédni se kolem sebe. Je tam les. Ptáci lítají ve vzduchu. Na tebe svítí slunce a ty mu nastavuješ svou tvář. Opravdu se rozhlédni, jaká je tam všade krása. A také tam vidíš vchod do jeskyně. Ta jeskyně tě láká.
neodoláš a vstupuješ do ní. Nemusíš se bát. Slunce ti ukazuje cestu. A když do ní vstoupíš, na stěnách té jeskyně vidíš malby. Vidíš tam, jak vzniká zárodek života. Jak se rodí miminko. Jak si to batule už hraje. A jak to dítě roste a roste. Vidíš tam dospívající dívku a chlapce. A pak dospělou ženu a muže. A také už starou ženu a starého muže. A na posledním výjevu je člověk a z něho vystupuje duch směrem k nebesům. Je tam znázorněn celý lidský život. Dej si teďka ruku na hrudník a jen se zhluboka nadechni a vydechni. Tou jeskyní pokračuješ dál. Na stěnách vidíš další malby. Člověka, jak tam sedí v tureckém sedě a okolo něj tančí lidé. Pak tam vidíš další obrázek. Sedí tam tentýž člověk a z něho vycházejí stíny. A pak poslední, kde je opět tentýž člověk. A má sepjaté ruce. A vypadá, jako by děkoval. Malby tě lákají dál do prostoru jeskyně. Až dojď do jího středu a ty jdeš s důvěrou, jdeš s pocitem, že jsi v bezpečí. A uprostřed té jeskyně vidíš rozmístěné kameny do kruhu. A uprostřed nich je velký plochý kámen. A ty vezmeš ruku a pohladíš ho. Opravdu to udělej. Co cítíš? Chlad, jemnost, hladkost, hrubost. Navnímej ten kámen, který leží úplně uprostřed. A pak si všimneš, že jsou tam opět další malby. Dole na stěnách jsou znázornění zlí duchové. Smějí se. Jsou škodolibí. Když zvedneš hlavu a opravdu ji zvedni, tak uprostřed je člověk a z něho vycházejí stíny. Ale jsou tam stále ty duchové. Ale už se nesmějí. Už nejsou škodolibí. Bojí se. A když zvedneš hlavu ještě výš, vidíš tam slunce a kolem toho slunce jsou lidé, kteří mají opět sepjaté ruce a děkují. A ty zlí duchové už tam nejsou. Zmizeli. Možná
tomu nerozumíš. A je to úplně v pořádku. Všechno ve správný čas pochopíš. Pokud jsi možná nervózní, dej si opět ruku na hrudník. Hluboka se nadechni a vydechni. A řekni si v duchu nebo nahlas: jsem v bezpečí. Jsem v bezpečí. Jsem v bezpečí. A pokud jsi klidná a připravená, sedni si na ten velký hladký kámen, který je uprostřed jeskyně. Sedni si do tureckého sedu, pokud můžeš. A opravdu to udělej, pokud můžeš. A v tuto chvíli víš a v hloubi srdce cítíš, že jsi přesně tam, kde máš být. Jsi na tom správném místě. Hluboka se nadechni. A vydechni. Rozhlídni se kolem sebe. Najednou se tam objevují lidé a okolo tebe tančí. Louče se rozsvítily a svítí tě na cestu. Začínáš cítit hudbu kolem sebe. Slyšíš ji, jak udává rytmus tance. Ponořuješ se do této hudby a pohybuješ se v souladu s ní. Ze strany na stranu. Dopředu, dozadu. Nech své tělo splynout s touto hudbou. Uvolni své ruce, svůj trup, svou hlavu, celé své tělo. Dej svému tělu prostor, ať najde svůj rytmus. Jak se tak vlníš, cítíš, jak do tvého těla vstupuje léčivá síla. Je všude kolem tebe a tvé tělo vstřebává tuto léčivou sílu. Vstřebává ji do každé buňky tvého těla. Zvedni klidně ruce a nech přes tyto ruce procházet léčivou sílu. Vstřebávej do celého tvého těla. A každá buňka tvého těla je naplněná touto léčivou sílou. Pohlaď sebe a tvou léčivou sílu. Obejmi ji. Vnímej ji. Pohled celé své tělo. A celé tvé tělo je nyní naplněno touto léčivou sílou. A už nezáří jenom uvnitř
tvého těla, ale září i do celého tvého okolí. A ty ji můžeš obejmout a zvědomit si celý tento léčivý prostor, celou léčivou sílu, kam až šahá léčivé pole. Vezmi si své ruce a obejmi tuto léčivou moc. A v tomto rozšíření léčivé síly a rozšíření sama sebe si promítni celý tvůj život. Přesně tak, jak to bylo na těch malbách na začátku jeskyně. A ponoř se do sebe tak moc, aby si našla to, co už v životě mít nechceš. To, co tě tíží, tvé závislosti, cokoliv, co tě brzdí žít život tvých snů. Dej si chvilku prostor pro sebe a navnímej sebe ve své léčivé síle. Co tam už nechceš v životě mít? A pak se zeptej ještě sebe, kde cítíš tu závislost, že ji máš v těle. Kde je? Cítíš ji v hlavě, v krku, na hrudníku, v srdci, v břiše. Kde cítíš vibraci, jemné nuance toho, kde ta závislost je ve tvém těle. Pak si tam polož ruku na srdce, na hrudník, přesně tam, kde to ty cítíš. A stahuj do tohoto místa ještě více té léčivé energie, ještě více lásky, ještě více světla a vděčnosti. Polož si tam ruku a stahuj tam léčivou moc. A stahuj víc a víc a ještě víc a víc, až celé toto místo je naplněno láskou, světlem a vděčností. A je naplněno až tak moc, že už tam není místo pro nic jiného. Je tam jenom láska, světlo, vděčnost. To, co tě tížilo, to, z čeho jsi měla strach, to, co ti bránilo dělat kroky ke tvému štěstí, je pryč. Je vyléčeno láskou a světlem. Už to tam není. Nic si ale z tvého těla nevytrhávala. Nic si ze svého těla nevyndavala. Jen si to změnila na lásku a vděčnost. Dej si hluboký nádech a výdech. Pohlaď toto místo. Cíť volnost, úlevu, svobodu, vděčnost, lásku. Rozpřáhni ruce a prociť toto uvolnění.
Nadechni se a vydechni. Jsi svobodná. Nic tě už nebrání žít šťastný život. A dej si ruku na srdce. A ze srdce poděkuj. Můžeš v duchu, nebo i nahlas. Děkuju, děkuju, děkuju. Děkuju, děkuju, děkuju za uvolnění. Děkuju za odproštění se od všeho zlého, od všeho toho, co mě nedělalo šťastnou. Můžeš se zase lehce pohybovat s hudbou. Jemně. Zvědom si svůj dech. Když se podíváš kolem sebe, tak si všimneš, že louče pomalu zhasínají a lidé zpomalují a přestávají tančit. A jak se tak rozhlížíš, tak ti opět zrak padne na ty malby na stěnách. A ty už víš, že ti zlé bytosti duchové jsou tvé závislosti, které ti škodily. A uprostřed už se vlastně nesmáli, protože ty jsi na sobě začala pracovat. A ty závislosti začaly odcházet ven z tvého těla. A nahoře jsou lidé, kteří děkovali slunci, léčivé moci a také sami sobě, že to dokázali. Protože každá z nás má v sobě léčivou moc. Nemusíme ji hledat někde venku, ale máme ji v sobě. Dej si ještě chvíli času v této jeskyni, v tomto prostoru. Na cokoliv, co ještě potřebuješ dořešit. Klidně si mě zastav na chvíli. A až budeš cítit, že jsi dokončila všechno to, co jsi potřebovala, tak pomalu vstaň. Protáhni se v té jeskyni. Ještě jednou se rozhlédni v těch krásných malbách. A pomalu odcházíš ven z této jeskyně. Na světlo, na slunce. A tam na tebe čeká krásný svět, takový, jaký si chceš sama vytvořit. Dej si hluboký nádech a výdech. Pomalu se začni vracet do přítomnosti, do svého těla. Uvědom si
svou hlavu a zahýbej s ní. Zakruž si ramenama, zahýbej hrudníkem, zahýbej si prsty na rukou a na nohou. Uvědom si celé své tělo. Zhluboka se nadechni ještě jednou a vydechni. A až budeš cítit, že můžeš, tak otevři oči a vítej zpět. Po této meditaci zůstaň ještě chvíli v tichu a vnímej, jak se cítíš. Navnímej své tělo, jak mu je. Jak je tělo lehčí, uvolněnější, jak je srdce otevřenější. A tento pocit svobody, úlevy si odnes do celého svého života. A uchovej si ho tam, co nejdále to půjde. A já ti ze srdce děkuju, že jsi prošla tuto cestu se mnou. A věřím, že jsi si ji užila. Přeji ti den plný zázraků.